Ahoj, tady Dan Tržil, další díl Business Castu a dneska se podíváme na další příklad lidí, kterým se podařilo ze svého koníčku dělat svoje podnikání, svoji práci. Ten příběh dnešní je úspěšný psí značky Lojpe. Proč psí, asi to pochopíte. Karolina a Šimon Ciprovi se vlastně vzdali lékařské praxe a začali se věnovat běhání se psy. Nejdřív začali vlastně webem Běhej se psem, který vybudovali do určité velikosti, začali přeprodávat jiné značky, vlastně produktů, který na běhání se psem potřebujete. Možná jste tenhle sport ani neznali, já ne. Canicross se jmenuje takový sport, kdy vlastně běháte se psem na takovém elastickém vodítku. Každopádně Karolina se Šimonem koupili takovou chátrající sklárnu v Jizerských horách a dneska tam vyrábějí vlastně svoji značku v Lojpe, protože to, co se naučili u toho přeprodávání těch cizích značek, vlastně použili ve výrobě vlastních produktů. A tak je to zase příběh o tom, jak vlastně začít tady s tím, jak je těžký vyrábět vlastní produkty. Trošku se pobavíme o tom jejich konkrétním příkladu a samozřejmě se z nich snažím získat co nejvíc praktických typů i pro nás ostatní. Takže jdeme na tenhle díl. Karolino, Šimone, díky mu, že jste přijali moje pozvání do Business Castu. Ahoj. Ahoj. Ahoj, děkujem za pozvání. Mně vlastně přišel ten váš příběh hodně zajímavý, inspirativní. Myslím si, že to je takový příběh, který by mohl inspirovat možná někoho, kdo jako má nějaký koníček a je to pak, nebo to, co já se často snažím rozebírat, je, jak je těžký z toho koníčku teda udělat to svý e, živobytí, vydělávání, biznis, nebo jakkoliv to chceme říkat. Pojďme možná do toho vašeho příběhu, kdy vy jste začali s nějakým podnikáním, že vy jako nej, asi nejste jako primárně nějaký podnikatele, že jo, nebo nestudovali jste jako vejčku, MBA a tak dále. Tak ne, nejsme, nejsme určitě primárně podnikatelé, jsme studovali medicínu v takže jsme se k tomu dostali, aby řekl, jak slepým houslím a když se ptáš na to, jak jako je vlastně těžký z toho udělat živobytí, z toho, co byl no. původně koníček, nějaký ježdění ze psama, tak já bych řekl, že stačí, když tomu investuješ třeba 10 let života a nakonec je to jako docela v pohodě živobytí. <laughs> Instantní úspěch prostě na 10 let. Přesně no. tak. Vlastně to byla náhoda. My jsme, hmm. Šimon hodně závodil, já jsem předtím cvičila psy. Hmm. Už během výšky jsme měli nějaký takový jako brigády ve smyslu právě, že já jsem cvičila psy a Šimon k tomu vyráběl pomůcky, protože tehdy nebyly vůbec k dispozici nikde. No a pak jsme byli na závodech ve Španělsku, tam jsme potkali Nory, kteří měli úplně nový postroje a my jsme si řekli, ty jo, to je jako super, ty postroje chceme. A slovo dalo slovo a oni řekli, jo, a my ty chceme expandovat ze Skandinávie, nechcete si vzít východní Evropu? A my jsme řekli, jo, to je jako super nápad, prostě já jsem tehdy byla na mateřský, takže jsem měla samozřejmě spoustu volní času, jak to tak na mateřský bývá. No a měli jsme jako relativně málo peněz, udělali jsme první objednávku, založili firmu a nastali jsme se výhradními zástupci značky Nonstop Dokver pro Čechy, Slovensko a Východní Evropu. No a pak jsme měli ty postroje, a teď jako co, že jo? No. <laughs> Takže jsme začali řešit, že kdyby i každý mašer tehdy, vlastně to je člověk, co jezdí se spřežením, no. si koupil náš postroj. Tak velmi rychle, jako nasytíme trh a konec. Takže jsme se začali bavit, jako co dál a tím, že nás to bavilo, tak jsme začali lidi učit běhat se psem, protože běh je super sport, jednoduchý, prostě každý může vyběhnout. Hmm, populární docela, že psem... že? A už tehdy to bylo, že já nevím, pražský půlmaraton měl tehdy třeba 12 tisíc jako závodníků, takže, takže jako hodně lidí běhá. No a každá druhá domácnost má psa, takže najdeme co nejvíc lidí, kteří by to mohli spojit. Tak jsme vlastně udělali projekt Běhej se psem a začali lidi tehdy úplně nekomerčně prostě učit běhat se psem. Tréninky byly zadarmo, celý web byl zdarma, psali jsme články, nebo teda Šimon tehdy hodně psal. No a s, tím, s tou značkou, kterou jsme měli k dispozici, jsme vlastně začali dělat jenom velký obchod. Začali jsme hledat nadšený obchody, který by to chtěli prodávat. A to ty se taky. V málo většinou. No. jako, že, že postroje, jako kdo si to ty to k čemu nepotřebuješ. No. Protože ještě vlastně tou dobou, tím, že nebyla ta základna těch lidí, který by ty sporty dělali, tak nebyla ani poptávka a obchody tak. prodávají jako zvery, jak si doteďka většina je. Mají prostě základní věci pro i granule, nějaká hračka, bobo, jako k šírky, ne, postroj. Uh -huh. No a tím to hasne. Takže my jsme začali učit obchody a učit lidi, aby běhali. A to trvalo dva roky než vlastně vůbec byly vidět nějaký první výsledky a ty dva roky to bylo vlastně naše jako nadšení, no. hmm, takže vlastně získali jste zastoupení nějaký značky a protože jste si spočítali, byste to prodali, jak se začali učit lidi to, co bavilo vás tenkrát hmm. jako běhání se psem. Pojďme možná jenom trošičku ještě jako takovou odbočku, víš, jako v běhání se psem. Co to je za sport vlastně? Víš, jako spoustu lidí to možná jako vlastně neví, že to je něco jiného než běhání se psem. <laughs> <laughs> jako samozřejmě běhat se psem dej, takže si vezmeš psa na volno, jo, tak jo. tebe tak jako skotačí a běháš po lese, ale jako kanikros v tom když se tomu říká kanikros, tak je to tak, že ten pes má na sobě postroj, mm. je takým odpruženým vodítkem spojený s tebou a ty máš na sobě speciální opasek nebo sedák, za který tě vlastně ten pes táhne. A tím, že tě jako táhne, tak buď běžíte rychleji, nebo se ti běží trochu s nás. A spousta lidí nám říká, že třeba ani nechce běhat rychleji, nebo neběhají rychleji, ale že ten pes je jako hrozně motivuje, jak jsou spolu spojený. <laughs> jo, jo. vlastně Je to takový, tak já toho psa vyvenčím a zároveň jsou toho za sportu. Takže v tom je jako ten kanikros hrozně jednoduchý a přitažlivý pro spoustu lidí. A my jsme vlastně začali jako lidem říkat, co to Canicross je. A i nás to bavilo, že nám bylo jako hrozně líto, že tehdy, když byly třeba závody Canicrossové, tak tam bylo 30 lidí a to jsme si říkali, jak jsou to velký závody. No a postupně jsme jako vlastně bych řekl, budovali ten trh a teď třeba poslední závody, co jsme dělali, jak tam bylo 600 lidí, takže už to je jako zase úplně někde jinde a myslím si, že už je to víc povědomí lidí, co to vlastně jako je kanikro, že nějaký takovýhle běhání ze psem existuje a to, to byla jako vlastně náš, já bych ani neřekl jako marketing, My jsme fakt chtěli jako pomoc tomu sportu, aby se zvětšil a to jsme ty první roky dělali jako na full time vlastně. Hmm, takže už to bylo tak, že vy jste vlastně skončili ve svých pracích a věnovali jste si tomu, že jste psali články na Běhej se psem a vlastně řešili jako velkoprodej. To no, ze začátku to řešila vlastně na plný úvazek při mateřský kája. Aha. Já jsem ještě dělal dlouho v nemocnici, takže tohle to jsem řešil jako po večerech a, hmm. a po nocích. A hodně jsme dělali třeba přednášky, jsme jako jezdili po republice a přednášeli hokany Krosu. Tak jako něco, co se může je v dnešním pohledu jako hrozný old school, že jedeš udělat přednášku, ale prostě tím kontext těma lidma jako nenahradíš. Takže tam jedeš, nadchneš je pro to, aby to jako vyzkoušeli. Takže jsme hmm. obráželi cvičáky a, a různý výcvikový jako střediska. A prostě těm lidem povídali o Kanikrosu. No. Myslím si, že tehdy velká výhoda byla, že já jsem předtím hodně cvičela psy, právě agility a tyhle ty věci, takže jsem měla známý po celé republice na vlastně cvičácích. Takže jsem jim zavolala, hele, prostě nechcete vysvětlit, jak se dělá Kanikros, byla by to skvělá podpora toho, že vy s těma psama děláte třeba poslušnost uhum. a na tom Kanikrosu ten pes získá kondičku. A oni, jo, jo, jo to by byla jako paráda. Takže jsme tam přijeli, rovnou jsme jim ukázali, jak mají sedět postroje, jak funguje odprůžený vodítko, jak se na nastavit sedák, aby prostě z toho člověka neboleli záda a jak nastavit postupně ten trénink, aby i pes, který je normální a nechce sám od sebe tahat jak hovado, tak aby prostě se jim roztahal a v tom canikrusu jim pomoh. Mm -hmm. No, jestli mě možná zasvětíte do, do, toho, do těch prvních let, jak to jako fungovalo biznesově, jo? Protože ono trošku povídáte o tom, ale vlastně dělali jsme jako spoustu věcí za darmo. A tak to bylo, jako jo. Vlastně nás živilo vlastně to, že jsem pořád dělal ve špitále, dělal jsem doktora a tohle z toho nás ze začátku jako vůbec neživilo. My jsme se cestou sem právě se o tom bavili, že možná mm. na to přijde jako řeč. A tak jsme došli k tomu, že první dva roky opravdu z toho, to jako vůbec nefungovalo. Z toho mm. nebyla jako ani koruna, že se tak jako možná zaplatili ty naše cesty jako uh -huh. po, po republice a to, že jsme dělali závody až po těch dvou letech vlastně Kája si začala brát nějakou první výplatu a řekl bych, že po dalších dvou, že třeba čtyři roky od toho, co jsme začali, eh, už to nešlo jako zvládat časově, jako být v nemocnici a dělat k tomu jako podnikání, tak jsem do toho naskočil i já a pak nás to jako začalo i nějakým způsobem živit, no, ale trvalo to. No hmm. na začátku všechno, co se vydělalo, tak se vlastně vracelo zpátky možná, když se teď jako zpětně podíváte, jak, jak to trošku hmm, koukáte zpětně, co byl takový ten jako bod nějakého zlomu, nebo byly tam nějaký body zlomu, nebo to bylo jako fakt jako prostě krůček po krůčku roky? Ale určitě velký zlom byl, když uh, pak už jako velký obchod šlapal, ten jsem měla na starosti sama. Uh, běhej Běhy se psem se pak změnil na malou obchod, jako na e-shop a uh, když tohle oboje už začalo jít, tak uh, mě to fakt padalo na hlavu do toho teda ráno odvíz dítě do školky, vrátit se, teď uh, zase vyzvednout, věděla jsem, že mám hrozně omezený čas a že Šimon musí všechny ty věci udělat po večerech a do to toho jsme začali jako fakt padat na ústa a byli jsme z toho jako, pak jsme se začali i hádat, protože to vlastně jako nešlo. Takže jednak jsme vzali prvního zaměstnance, vlastně takovou asistentku, která se starala o to třeba, aby zabalila balíčky a, a vyfakturovala. No a se Šimonem jsme dlouho řešili, že teda buď to se pustí naplno do nemocnice, jako do práce doktora a zůstane v nemocnici, nebo to pustí. A, a to bylo jako asi takový jako nejtěžší rozhodnutí vlastně v rámci celého našeho podnikání. E, no a kdyby to nepustil, tak bychom museli hledat ke mně někoho, kdo by prostě to se mnou vedl. takže jste se rozhodli vsadit to na jednu kartu prostě. Jo, jako já jsem si pořád říkal, že tak se můžu předsedit kdykoliv jako vrátit a tak, Asi. ale jo, říkali jsme si, že prostě jinak to nebylo možné. a já, za to rozhodnutí já jsem jako strašně rád, ono nějakou dobu ještě to dobíhalo, takový to bilancování, jestli bylo správně opustit medicínu, nebylo správně jako, ale pak prostě nás to začalo bavit jako víc a víc, to podnikání, ponořili jsme se do toho a myslím jsme, že jsme se všechno učili jako hodně za pochodu a že jsme no. se jako učili, co to vlastně jako podnikání je, že my jsme vlastně začínali, tak jsme neměli o tom jako opravdu ánung vůbec. A to, jak jsme do toho jako začali proniká, takže to pro nás byla jako velká motivace se naučit zase něco novýho, hmm. a posouvat vlastně to dál a udělat z toho jako reální, reální podnikání, vybudovat z toho jako reálnou firmu, která prostě během těch let z toho vznikla. No. Hmm, ale asi se dostaneme brzo k samotnému lojpe, ale. Možná mi ještě řekni v těch počátcích, jak jste přemýšleli o tom, kde tam ty peníze vydělávat, protože tak máte nějaký web, pak jste říkali, že už jste jako školili nějaký lidi, že ho nabízí se, já nevím, prodej nějakých třeba digitálních produktů, školení, ty závody tam jsou, nebo ten vlastní e-shop, jako směřovali se to ze začátku hodně do toho, do těch e-shopů? Jo, my jsme to vlastně roz, od začátku dělili na tu malou obchodní a velkou obchodní část, že jsme měli nějaký jako odběratele, který to pak prodávali dál. Hm. V tom nám hodně pomáhali ty naši kamarádi z který vlastně tu značku dělali a byli třeba 4-5 let před námi, takže už měli jako nějaký zkušenosti a vlastně nám říkali, hele, ale když jako chceš budovat nějaký trh, chceš budovat značku, to neuděláš jako se svým jedním e-shopem, prostě ty potřebuješ ty v obchody, že jednak ti udělají nějaký objem a jednak jako se to dostane mezi lidi a prostě to se ví, že ta značka musí být vidět, že to je jako to podstatný pro to získávat nový zákazník. Takže vlastně to, o tom jsme jako od začátku přemýšleli tím letím směrem a když jsme byli v tom období, kdy právě já jsem končil nemocnici, tak už jsme jako i počítali samozřejmě, jestli jako to vůbec budeme schopni nějakým způsobem utáhnout, takže se to stavělo v tu dobu na prodeji na e-shopu, na běhy se psem a stavělo se to teda na tom našem velkou obchodním prodeji v obchodu. No. A postupně jsme hledali jako nový modely, třeba ty tréninky, které děláme, tak jsme postupně jako spoplatnili, ale to i teď po těch x letech, jako i když těch lidí se tam protočí jako několik set měsíčně, tak to je spíš tak, že to zaplatí ty naše trenéry, který vedou ty tréninky, a jsme třeba jako na nějaký lehce kladný nule, ale prostě museli jsme to, co dřív vše, všechno šlo dělat zadarmo, tak nějakým způsobem tam ten business model jako najít, aby to do sebe zapadalo a fungovalo to. Jo, ale tréninky jsou teda furt spíš jako způsob, jak dostat víc lidí k tomu sportu, protože pak samozřejmě, no. čím víc lidí dělá ten sport, tak tím víc lidí si nejspíš jako může koupit vaše produkty. Ta... A ještě ty naše produkty si tam můžou reálně vyzkoušet, protože oni mhm. přijdou na trénink a trenér jim půjčí všechno na vybavení, nastaví jim to, pomůže jim. A ty lidi už vědí, jo, tohle tomu mimo psovi sedí, takže já si to můžu hned koupit a vyběhnout a prostě jsem jako spokojený byl takový velký zlom jako místo přeprodávání značek vašich kamarádů a dalších lidí jako vytvořit vlastní značku? protože to je trošku zase jiná disciplína, že? No, no to běhání se psem je hrozně krásný, ale vlastně pak člověka omrzí, protože furt je to, aha, tak vemete psa, dáte mu postroj a vyběhnete. Pak řeknete stůj a je konec. Aha. <laughs> Mezi tím jako z nějaký drobnosti, jako, jako na Spíš tom školení, že jo, ne, že by omrzelo to běhání se psem, ale jako to školy ty lidi. <laughs> jo, jo, jo. Vomrzí, že prostě 8 let opakuješ vlastně pořád to stejný, hmm. pořád stejný dotazy. Eh, a jasně máme teď tým lidí, který třeba to jako školí za nás, vlastně vedou ty tréninky, uhum. ale prostě hledali jsme nějakou jako novou motivaci a pak jako další věc, která byla, to už byla jako čistě biznisová, že jsme prostě viděli, co se děje s jinýma relativně velkýma značkama, že ta klasická distribuce, kdy je značka zahraniční a má svoje třeba lokální distributory, velkoobchody obchody a pak to jde ke koncovýmu zákazníkovi, tak že se to jako často už rozpadá, že spousta velkých značek prostě jednoho krásného dne řekla, hele, my už to prostě takhle dělat nebudeme, že nám to nedává smysl, aby tady byl další sklad v Česku, my to prostě budeme posílat napřímo těm obchodům, nám v tom už nic nebrání v tomhle světě. Jak jsme si říkali, jakože že bychom se neradi do téhle situace někdy dostali, uhum. my sice máme s těma značkama dvěma, co zastupujeme, jako skvělý vztahy, ale zase my nikdy nevíme, co se tam jako bude jít, někde koupí prostě a řeknou nám, nějaký pro jako v Čechách, mě nezajímá, my to budeme dělat napřímo, tak jsme si řekli, že si chcem prostě budovat nějakou jako svoji nohu toho biznisu, která prostě v případě, že by se tohle to stalo, bude fungovat dál a my prostě budeme existovat a nebudeme se drbat na hlavě, co budeme dělat teď. No. a vlastně šlo to současně s tím, že víme, jak se vyvíjí pejskařský svět celý, protože roste kanikros, ale rostou agility, roste poslušnost, spousta lidí začíná se sama cvičit jen tak a těch aktivních pejskařů je opravdu hodně a reálně pro ně nejsou žádné jako produkty, které by jim v tom výcviku pomohly. Tím, že tohle znám, zná to vlastně všichni z našeho týmu, jsou aktivní pejskaři, tak vědí, co je potřeba, ale reálně to na trhu není. Takže jsme se rozhodli, že to budeme vyrábět sami a uděláme teda značku, která se jmenuje Lojpe a já předpokládám, že přijde dotaz, proč Lojpe. Tak Lojpe je Šimonova fena, která je hodně specifická a hrozně moc nás naučila a je to teda norský stopa. Takže jsme chtěli, aby tam byla propojená ta Skandinávie, kterou máme rádi, která je čistá a aby to jméno bylo prostě neutrální. Helen, ty jsi říkala, že ten pískařský svět se vlastně furt vyvíjí. Uh... Já jsem viděl, že máte jako vlastně nejen značku Lojpe, ale že značek máte víc. Jaký je ten příběh zatím? Ale uh, my, uh, Nonstop Doctor, to je vlastně ta norská značka, kterou zastupujeme, kterou jsme tady nějakým způsobem vybudovali a, a, a roste, tu zná jako hodně lidí. Já bych tomu Nonstopu ještě dodal to, že vlastně tam to spojení je jako že tam začala ta naše touha něco vyrábět, protože některé věci my jsme pro ně vyvíjeli tady a pořád vlastně vyrábíme, takže je to naopak tak, že my jako většinu dovážíme od nich, ale třeba nějaký opasky, běžecký, vodítka, jaký odpružený děláme tady, protože prostě nejsou, vymysleli jsme, jak by to mohlo fungovat, ten kanikros tady má jako větší tradici, větší základnu než u nich, takže je to, takže to jako vyrábíme tady, naopak to posíláme jako do celého světa od nás, takže tam jako jsme přičuchli k té výrobě, k tomu designování těch věcí a začalo nás to bavit ale chtěli jsme to dělat ještě pod svojí značkou. Takže tak vznikla vlastně ta jako čistě naše značka Lovipe. No to chápu, to je docela zajímavý vlastně jako zajímavý přístup k tomu, protože většinou lidí právě, že jo, si pak trošku jako naláme nebo jako mele při té výrobě, protože to je těžký. A vy jste teda výrobu se trošku naučili už pod někým jiným. Jo, jo, je to tak. No a jako postupně jsme tak do toho jako pronikali, jak se to dělá a uh -huh. jako výhoda spolupráce s lidma ze Skandinávie, že je jako hrozně otevřená, takže oni nám všechno řeknou, my všechno řekneme jako jim, takže když jsme potřebovali něco vědět, jak, že něco se třeba vyrábí ve Větnamu, uh -huh. značky, tak prostě mi řekli, jo, námi do fabriky ve Větnamu, tam se prostě vlastně na to můžeš podívat, zeptat a ty, tyhle ty věci prostě všechny se od nich člověk jako může vlastně naučit a ta spolupráce jako, jak se populárně říká, jako win-win tam opravdu funguje jako s těma skandinávce, má je naše zku, zkušenost jako s tou norskou kulturou. A ještě oni jsou jako dostřelci, takže právě jeden den třeba přišli a řekli, my chceme jako granule. A my jako jasně není problém. Tak se zjistíme, jak se v Čechách vyrábí granule. Objeli jsme fabriky, zjistili jsme, že teda jsou tady jako čtyři velké fabriky. Mm -hmm a že bychom si chtěli udělat jako svoji recepturu, která bude skvělá pro naše jejich psy, jako opravdu pro ty jejich závodní, aby jsme ty psy na tom ukrmili. No a vyrobila se vlastně první várka, byly jenom čtyři tuny, to se většina posád do Norska, něco zůstalo nám a tím jsme začali krmit svoje psy. Dávali jsme to kamarádu a tím, že se nám povedlo vlastně tu recepturu vymyslet, takže ty psy fakt na tom fungovaly, nemuseli se dokrmovat masem a tak, tak se začali ptát další lidi, jakože hele, já jsem slyšela, že tamhle ten měl od vás jako pitel. No a slovo dalo slovo a vlastně jsme si udělali další značku a to Kaniko. To jsou granule, který vlastně vyrábíme v Čechách, teď nově teda se vyrábí ještě v Belgii, protože jsme chtěli zase trochu jinak udělat tu recepturu. No a u ní je jako zase jiný koncept, že my jsme nechtěli jít přes jako velkou obchod. Sice bychom tu značku mohli udělat větší a mít to po celé republice, jenomže u granul je strašně zásadní, jak jsou čerství, jak jsou rychle jako by spotřebovaný od výroby. A když to pošleš do obchodu, tak tam to leží. Máš to na skladě, že ho pošleš to někam mezi tím je několik transportů, který třeba teď v létě prostě, když to leží v kamionu, ty granule se jako přehřejou a oni pak žluknou, protože prostě tam tuky jsou. No mm. takže granule se vyrobějí, jdou k nám na sklad a od nás jdou koncovým zákazníkům. Takže ty lidi jsou s tím spokojení, pes je prostě potom hezký a nemá zažívací problémy. No a navíc uh, jsou relativně levnější. Na to, jak je to kvalitní, tak nemusíme dávat vlastně žádné uh, peníze někomu dalšímu. Hmm, zas jako spoustu lidí v e-commerce uh, jako bojuje s tou dopravou, že jo? Nevím, jaký máte vyzkušenosti. Je pravda, že asi to není nějakou vložení, nemusí to být asi chlazený, že jo, ono to asi hmm. jako vydrží klasický transport. Jo a to může, jako ty granule jsou celkem v pohodě na hmm. jako při pokojové teplotě, samozřejmě jo. jako čím, čím větší vedro, tím jiným to dělá dobře, ale zase v té vnitrostátní dopravě nebo na Slovensku nejsou tak dlouho, aby to byl velký problém, ale jinak jako s dopravou bojujeme samozřejmě hmm. taky, no, protože balíčku posíláme hodně a myslím si, že to je boj, který se dá jako špatně, špatně vyhrát. No. Pokud nemáš jako vlastní dopravu a tam by si s tím bojoval podle mě úplně stejně, jako protože narazíš na to, že na konci toho řetězce je člověk, který řídí to auto a že záleží, jako jak on k tomu prostě bude přistupovat. Nebo nějaký člověk, co prostě to třídí na, na tom pásu a uh, jak k tomu bude přistupovat. Vlastně máme zkušenosti s lidma, co k nám jezdějí, právě z různej, od různých dopravců, tak vlastně někteří jsou skvělí, protože jako to tak berou, ale je to moje práce, chci dělat pořádně, no a někteří k tomu prostě přistupují jako tak, že vlastně vlastně mi na záda, to naházím do auta a, a hmm. nedá se to jako prakticky ovlivnit, si myslím. Hmm. Ale pojďte mi ještě trošku říct, jak jste vlastně velký a kdy vidíte, že možná jako ten strop, jo? protože mě přijde zajímavý, že sport, o kterém možná jako spoustu lidí který to poslouchají nebo, nebo se na to dívají, ani nikdy neslyšeli. A že se na tom dá vlastně uh, udělat hezký business. Mm. Hele, co se týká jako velikosti, tak v tržbách my jako je zveřejňujeme v rejstříkách, takže to není nic tajný, tajnýho, je to kolem 50 milionů, s tím, že ale rosteme zhruba jako tempem tak 20% ročně, myslím si, že ten strop je jako ještě hodně daleko před námi. Uh -huh. to je, co se týká jako kanikrosu, jako běhání se psem, protože to už v tuhle tu chvíli jenom jako jedna z částí té firmy, z částí toho biznesu, další jsou granule, další prostě je ta značka Lojpe, kde zase zasahujeme, jak říkala Kája, do spousty jiných disciplín, jiných sportů. A jako, myslím si, že ten biznis je dobrý díky tomu, že prostě ten ekosystém máme hodně jako komplexní, zasahujeme do hodně oblastí, pořád jako v centru je nějaký jako aktivní pes, aktivní páneček. Prostě naši zákazníci úplně nejsou lidi, kteří by měli psa doma na gauči, tam prostě jim nemáme moc co nabídnout ani, ale ale těch aktivních lidí je strašně moc a, a, oni přibývají, protože je jako celkem běžný, že si rodina pořídí třeba i prvního psa, který by s nima jezdil na chatu a ležel doma na gauči, ale dneska má spousta z těch lidí tendenci s ním něco dělat, nějaký sport zkusit. Ne třeba na vrcholové úrovni, ale chtějí ho vzít prostě na cvičák, naučit ho nějaký základní věci a my se snažíme všem těm mladým lidem prostě něco nabídnout, co jim jako v tom výcviku vlastně pomůže. Takže si myslím, že ten strop je strop je jako docela vysoko a my se pořád pohybujeme jenom v tom našem regionu, Česko, okay. Slovensko, Polsko, uh -huh. přičemž jako to Česko je z toho největší trh, protože Polsko je hodně specifický v tomhle segmentu, Slovensko je menší, ale jakmile prostě bysme šli na západ od nás, tak ten trh zase jako násobně samozřejmě roste. Hmm. Jsou Češi furty jako vyhlášený bejskaři? Já nevím, vy určitě znáte ty čísla. Každá druhá rodina má psa a těch aktivních pejskařů fakt je mraky, jakož strašně moc. Co se týče toho běhání, tak jenom během roku nám projde a jako přes tisíc lidí a to jsou jenom ty, co běhají se psem a ještě jdou někam na ten kurz, pak co třeba jako sledujeme, tak jenom co si samoběhá, to jsou fakt jako desítky tisíc lidí. No a těch akt, jako aktivních v těch jiných směrech, těch je jako hrozně, hrozně, hrozně moc. Myslím když vezmeš zhruba, zhruba 2 miliony psů v republice, a z toho, kdyby jenom 10% bylo aktivní, tak je to 200 tisíc psů, to je poměrně jako velký, trh, jenom, a to jsme jenom v té jako naší malé republice, ale fakt je, že, fakt je ten, jak jsi říkal, že jsme specifický v tom, že jsme hodně jako národ pejskařů a my máme, m, zadávali jsme se jako, jako studii, kde vlastně jsme, jedna z těch metrik bylo, že se brala kupní síla, počet psů na hlavu a tam vycházíme jako druhý nejlepší v Evropě, jako v téhle tý metrice za španělském kupodivu. Hmm, zajímavý, o Španělsku mají hodně psů, jo? Má, má, hodně psů a, a, taky relativně jako slušná ekonomika mm -hmm. a taky s nima dělají hodně věcí, takže Španělsko je taky jako zajímavý trh určitě. Hmm. E, možná pojďme se dostat trošku k té výrobě. Jsou tam nějaký velký lekce, na který jste narazili? Protože že jo, předpokládám, že to bylo, že jste takový viděli tady, hele, tak tady jako obojky nebo něco vodítka a, a vlastně pak jste to zkoušeli dělat. Šlo to taky jednoduše? My uh, my vyrábíme hlavně ze dřeva, tak. Aha. Že, protože uh, na trhu chybí nebo chyběly pomůcky k výcviku a ty pomůcky k výcviku jsou různý targety, to jsou takové stoličky, na který ten pes se učí dávat packy nebo aportovací činky, které jsou ale lehké, aby se přesto dal ten pes to naučit. No a pak nám chyběla, to byla taková jako naše srdcovka, interiérový klece, protože zavřený pes je hodný pes. Fakt jo? No jakože my považujeme a to i učíme pejskaři, že když si přivezou štěňátko, hned ho naučit, aby mělo nějakou boudičku, ve který bude v klidu odpočívat. Mm -hmm. protože ten pes potřebuje svoje klidné místo, jako dítě má svůj pokojíček, tam si může dělat, co chce, ale prostě je to jako jeho prostor a pro toho psa to je hrozně důležitý. A pak, když máte psa, děti, přijde nějaká návštěva, a ten pes se naučí na povel jako boudička nebo něco, že si zaleze na to své místo a tam prostě ví, že vy mu neublížíte, návštěva mu neublíží, ale má tam prostě ten svůj klid. Takže jsme začali dělat jako luxusní interiérový klece. S těma jsme vyhráli vlastně naší první Grand Prix ve letrhu Forpets, na to jsme byli hrozně pišní. No a, a takže ta výroba je hlavně truhlářská. No a to je pro, jako mimo jiný i teda proto, že Šimona baví práce se dřevem a že jsme chtěli využívat vlastně jako dřevo z té naší oblasti, jezerky, krkonoše. No a, a dost, výroba mohla začít, až když jsme koupili vlastně areál. Mm -hmm. Nebo hledali jsme areál a končilo to tím, že jsme teda koupili vlastní. No počkej, to ale taky není jako klasický tah, jako koupit vlastní areál pro výrobu, že jo, většinou se jdeš nějaký truhlářský dílny, nějak si s něma domluví, řekneš, tak budete dělat teď tohle. No, já myslím, že v tomhle to jsme jako neudělali spoustu klasických tahů, ale myslím si, že hodně v celém tom podnikání nás jako k těm rozhodnutím vedlo i to, co nás jako baví, aby nás to jako motivovalo a tohle to prostě nám přišlo dobrý a já jsem to nějakým způsobem počítal a spočítal jsem, že by to mohlo být jako dobrý, když mi spousta lidí řekla, že to je jako nesmysl, že to nemůže být dobrý, že přesně ta cesta, kterou říkáš, ty jako dává mnohem větší smysl, najít si nějaký jako dodavatele, ale ono ti to dává jako hroznou svobodu, ale samozřejmě tam jako spousta fakapů na té cestě, že protože pak zjistí, že vlastně to, co si představoval, tak jednoduše, tak jednoduchý není, ale jako všechny to prostě Překonat, za nějakou cenu větší či menší, prostě ty zkušenosti něco stojí, ale jako teď vidíme vlastně po já nevím, třech letech, co ten areál jako máme, že, to, že nám to jako smysl prostě dává, že to nebylo, jako že bychom si řekli, tak koupíme si jako radost areál nějaký, ale že jako i ekonomicky nám to prostě dává význam. Já Jediný, co vlastně se cítíme teď trošku limitovaný, je, že máme ten areál v vizerkách a je prostě složitější samozřejmě tam sehnat lidi. My máme jako ty lidi, co tam máme, jsou jako skvělí všichni, ale sehnat jako, abychom jich měli dvojnásobek ve stejné kvalitě je prostě složitější. O když hledáš nějaký lidi, kteří jsou třeba v IT, je to prostě složitější, protože buď chtějí všichni pracovat na dálku což zrovna teda u toho IT asi docela jde, ale u té výroby to moc nejde, no. no takže to je docela zajímavý, takže jako vlastně areál jste sehnali před předpokládám asi za nějaký, jako byla to dobrá, ne, dobrá nabídka, proto se do toho šel. No. <laughs> byla to jako skvělá nabídka, ale ruina, že jo. Aha. Takže my jsme koupili prostě starou skládnu, zarostlou stromama a všude sklo, haldy, odpadku a tak. No a Šimon řekl, že to je skvělý a rozhodli jsme se, že teda ten areál koupíme a pak byly rychlá rekonstrukce, aby jsme se tam co nejrychleji mohli přestěhovat, protože sice jsme to začali řešit včas, ale pak už nám vlastně ty původní pronátý prostory byly malý a navíc vázla ta výroba, protože to se právě dělala různě jako třeba i u nás v garáži prostě. Takže jsme jsme do tohohle jako najeli a za tři měsíce jsme se stěhovali do prvních skladů a fakt jako základ. No a postupně rok byla velká rekonstrukce a teď už se to tak jako šolíchá, no. Aha, aha. Hle, Jak vlastně funguje třeba ta jako cenotvorba? Vy jste do toho měli asi vhled díky těm vašim partnerům, kteří jste hmm. nejdřív zastupovali a díky tomu, že jste něco vyráběli, tak jste asi věděli, jako jaký jsou náklady, prodejní cena a tak dále. Hmm. Ale je, jak to bývá, jo? Jako orientačně? Jako ve výrobě. Jako no. Bývá. Já myslím, že to je jako hodně z, z, záleží v oboru od oboru, uh -huh. ale jako obecně si myslím, že když něco vyrobíš jako živnostník a pak bys to rovnou prodával, tak vezmeš jako všechny své náklady a vynásobíš to dvěma. Já si myslím, že jako úplně to nejmenší minimum, co můžeš, ale v momentě, kdy tam pak třeba máš nastavený ještě nějaký další distribuční řetězec, tak s ním musíš počítat a to k tomu všechno jako přidat, aby, to, aby tohle to prostě fungovalo. No, takže, hmm. takže, cenotvorba je věc, ale jak říkáš, hodně nám v pomohli na začátku, prostě těch deset let zpátky, prostě ty jako norové, kteří jako přišli s něčím, co mně jako doktorovi na první pohled připadalo, jako to přece si na tom nemůžeme přihodit jako tolik. A pak teprve jako cestou zjistíš, že jako si na tom nepřihazuješ vlastně jako tolik, že to je něco normálního na to, aby jsme mohl fungovat, aby ta firma mohla jako růst a aby i ty lidi, jako který jsou v té firmě, se měli nějakým způsobem dobře, jo. protože to je něco, co je pro nás jako důležitý, aby jsme nehledali jako to minimum pro za co jsou ty lidi schopní pracovat nebo ochotní pracovat, ale naopak, aby jsme hledali jako to maximum, co jsme schopní jim dát, aby to fungovalo hmm. jako dál. A samozřejmě k tomu se musí jako ta cenotvorba uh, přizpůsobit. No. Hmm. Takže klasicky to máš jako, já nevím, retail, ti vezmeme jako 30-40 uh, Jo, jo. jo. To v tomhle tom se tak pohybujeme, jako retail je 30-40 velký obchod jako pro nás taky, jsme někde v takovém takovémhle jako rozmezí trochu hmm. nižším hmm. a pak tam máš nějaký jako výrobní náklady, které hmm. jako zase třeba jsme se museli trochu, nebo pořád se učíme to jako počítat, aby jsme brali, jako kolik nás stojí času to vyrobit, jaká je tam nějaká amortizace strojů a tak, a to do toho prostě nějakým způsobem promítnout. No. Co je teď pro vás třeba ta největší challenge, nebo vy jste říkali, že rostete 20% každý rok, což už je docela jako slušný, je problematický to prodat, nebo je problematický to vyrobit, nebo víš, jako kde je dneska jako ta možná největší taková, jako kde se to brzdí? No u nás teď je největší problém podle mě ty lidi, mm. <laughs> že my bysme, my máme strašně moc nápadů, strašně moc věcí, co bychom mohli dělat, ale je nás málo a, a jedeme v takových kruzích, že jsou unavený, pak si odpočineme a jedeme zase jako bomby a, a no mít víc lidí, tak určitě by jsme byli schopni jet jako možná ještě rychleji. Jako v té výrobě hlavně. Uh, Nebo ne. i v prodeji. Já myslím, hmm. že o, jako u nás to všechno navazuje, že když se nějaký produkt jako vymyslí, že by byl užitečný, že by mohl jako fungovat biznisově a, a mělo to nějaký význam pro pejskařem, tak pak na základě toho se musí udělat marketing, že my jako v podstatě nic moc jako nekopírujeme jednak jedný, že hmm. nebereme produkty, které jsou a řekneme si, tak my ho skopírujeme a budeme ho taky prodávat, ale vlastně snažíme se tomu dát vždycky nějakou přidanou hodnotu nebo vymyslet něco nového a na základě toho to musíš jako udělat marketing, takže u nás jako je potřeba vždycky obsadit v podstatě všechny ty pozice, potřebuješ tam nějaký obchodníka s markeťákem, potřebuješ tam někoho, kdo to jako vyrobí, hmm. někoho, kdo nakoupí ty věci na tu výrobu a všechny tyhle ty pozice v podstatě bychom jako potřebovali posílit, aby jsme byli schopni jako uh, růst a i se my musíme naučit víc jako to delegovat s kájou, jo? že to prostě pořád na tomhle tom, myslím si, že jsme udělali velký kus cesty, <laughs> ale jako že pořád, pořád ještě si myslím, že v tomhle tom bychom se měli víc jako když to řeknu, i když trochu zemu zdráhám, ale víc být jako manažeři a méně prostě, méní dělat tu exekutivu, který pořád jako děláme hodně. ano. Jsme Loni, jsme byli na takovém ročním jako kurzu nebo semináři, Scale-up se to jmenovalo. Uh -huh. Pavel Křepelka to dělá, tak to nám jako dalo hodně systémů do té firmy, který uh -huh. jsme jako potřebovali, aby jsme se trochu jako zbavili toho chaosu, který tam od začátku prostě existoval, myslím. aby jsme tomu dali nějakou strukturu. A myslím si, že v tom jako to, to se pořád učíme, a To je pořád, si myslím, ten No. Jo, jo že myslíš, že prostě jako vyladit ty procesy a dosadit tam ty správný lidi. Jo, vyladit procesy, to si myslím, že už jako, že tam nám to zapadá už pomalu, uh -huh. ale dosadit tam ještě jako ty správní lidi, naučit se i najít ty lidi, naučit se prostě ptát, jestli jsou to ty správní lidi, vlastně to, to, HR, jako dělat, dělat dobře, to si myslím, že ještě tam jako máme prostě velký rezervy a s každým dalším člověkem, který ho přijmeme, nebo který kolem nás projde, tak se to jako zlepšuje, ale tam si myslím, že tohle v tuhle chvíli nás jako limituje nejvíc. Hmm. Asi i proto, že my ty lidi, my jim, oni mají jako náplň práce a my chceme, aby fungovali samostatně, aby za to byli jako zodpovědní, nebaví nás za nima chodit a když tohle neuděláš, tak prostě přijde tenhle trest, protože jako no. No jestli, jenom, tím, to nikdo to nikdo nebaví. <laughs> <laughs> takže prostě potřebujeme lidi, kteří jsou zodpovědní a který to s náma bude bavit ve stejném stylu a je vidět, vlastně oni jsme nějaký lidi nabrali, oni úplně nezapadli, takže pak zase odešli a ten tým, který zůstal, tak je je jako výborný, tam fakt, ať se stane cokoliv, tak víme, že se na ně můžeme jako stoprocentně spolehnout, no. Ale hmm. jakou roli třeba v tom dneska ještě hraje ten, ten původní web běhy se psem. Má to tam jako významnou roli, nebo už to vlastně jako svým způsobem splnil ten svůj účel a dneska to jen tak jako udržujete, aby to nějak fungovalo. Takže tohle byla Karolina a Šimon z Lojpe. Pokud vás zajímá více jejich příběhů a další know-how podnikatelský, který budou sdílet, tak určitě jděte třeba na web businesscast.cz, kde najdete všechny ostatní díly, nebo můžete rovnou jít na piky a tam najít businesscast. Piki je taková brána nejen ke zbytku tohle podcastu a k tomu, abyste se na ně mohli jednoduše koukat nebo poslouchat ve své podcastové aplikaci, ale je to i možnost, pokud se třeba Karolíny a Šimona chcete na něco zeptat, tak můžeme s ním udělat Q&A, je tam skupina dalších podnikatelů, který se můžete zeptat a vlastně tak jako nazdílet a podělit se o svý podnikatelské problémy, výhry, know-how. Já se nám snažím udělat komunitku lidí, kteří si prostě pomáhají na té CV cestě podnikáním. Takže pokud je to něco, co vás zajímá, businesscast.cz, najdete tam všechny informace, případně piki.cz lomeno businesscast. Díky moc, uvidíme se u dalšího dílu.